Červencový podvečer, kdo nezíral by na oblaka, když připlouvají z jiných sfér do země myší z kraje draka. Jak mocně šedé myši láká, ten vzduch v něm slábnou, kolena jsou různá, afrodiziaka, ach boží, já jsem červená. Červený byl Pikaver a my ho pili na stojáka a říkali si pomalé, tam byla místa všelijaká, tam nevadilo, že se smráká, vždyť svítila má ramena a pak jich boje, co to kráká, ach bože, já jsem červená. Časem ctivější než Lucifer, nenechavý jako straka, mou postel plnou praských pestů do jezera Titicaca. Co bylo, bylo jasná páka, už nevzpomínám.